do minulosti. Dnes se podíváme zpátky do minulosti na to, jak to bylo ve skutečnosti s helmou hokejového českého hráče Kubiny, která vlastně způsobila to, že Kubina, aby nedostal 2 minuty, tak musel odjet ze hry za bránu, nasadil si helmu a my jsme během toho dostali ten gól, který nás vyřadil z turnaje, no. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste Kubina? No. Tam, já jsem novinář. Vy jste já se vás poznal, protože vy jste celý od novin. Celý tady, no. Já jsem si tady sednul do nich. Takže, no. Prosím vás, tam došlo k té smutné události, že vy jste ztratil helmu za tou bránou. No, cože, to jsem ztratil helmu, ale já jsem na olympiádě ztratil peněženku. A to nemluvím o Jardovi, který ztratil hlavu tady.